Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Lom. Petr Lom už u nás jednou byl a protože je absolventem Harvardu, dokonce profesorem, mohl být, ale odešel, tak má u nás vždycky jistý třetí místo, protože pro všechny absolventy Harvardu držíme tu třetí pozici. Dobrý den, já vás zdravím. Posledně, když jste tady byl, tak jsme probírali váš dokumentární film. To bychom asi měli říct, když to někdo neviděl, jo. Že vy jste odešel z akademického světa, děláte ty dokumenty, o kterých říkáte, že by měli zlepšit svět. Jo. A když jste tady byl posledně, tak to jste měl dokument z Egypta, předtím jste dělal v Iránu a teď jste přijel tady na festival Jeden svět, mm-hmm. Jo? A přivezte svůj film z Barmy. Z Barmy, jo. A tak musím říct, že se mi po vás moc týskalo. Mě po vás taky. Taky no. Jo. Ale stále, že jsem v tomhle ghetto jako třetího místa. Jako, že se to já vím, ale Harvardiáci mají třetí, Kolumbie je druhá a Princeton sedí první. Tak alespoň, aby jsem se snažil trošku zlepšit, jsem vám tady přinesl plakát. Jo, ukažte. To je pro vás, tady noš nový film, Burma Storybook. Ano. A tady máme celou ukázku. Aby jo, to divákům nebylo líto, jsem jim přinesl každému taky tady kartu. Jestli to chcete rozdávat po jednom, tak já bych jel pomalu. Jo, protože já vás rád vidím, ale zase, že já bych celou noc s váma rozdával kartičky. Můžeme ještě udělat malinkou pauzičku, než začneme? Je to možný? No můžeme. Jo. Tak já se taky čekám tady a přemýšlím, co bych se mohl udělat, aby jsem se mohl jako vypracovat trošku víc. Jo, protože já si jako jsem ctižádostivý člověk a nechci vám jako brát jako žádnou roli, ale pozor, říkal jsem si... On je plačtivý, na něj opatrný. No, ale ta slečna má takový překrásný hlas, tak jsem si říkal, hlas, ale na co by jsem tady mohl udělat, aby jsem mohl jako být trošku lepší, tak musím vás jenom zeptat, abyste mohli pro mě na vteřinku jenom zavřít oči. Já mám překvapení a myslím, že bych se mohl mám zavřít oči a vy uděláte překvapení. Dobře, mám zavřený oči. A musíte se jenom trošku oddalit takhle tímhle směrem. Jo. Co děláte? Nic. A snad tohle stačí, já si nevím, tak já už si nevím rady. Budou nějaký čouky z Harvardu zase. Jsem připraven na ten pohovor teda. Tak kdy budu myslím, že bychom změnili formát. Co? Že by se mohli změnit ten formát. Ale já mám furt zavřený oči. Ne, můžete je otevřít, je bez problému. Čekám na otázku první. Já si cítím tady doma. Takhle, s váma bych chtěl vést ten rozhovor pomalu. Pomalu. Já si sednu dál, kdybyste padal někam, abyste mi náhodou netanil. Jste pojištěný? Tak, tady nejste určitě pojištěný už, protože nejste náš milej občan určitě. Teda původně jste byl, ale tak teď doufám, už jste americký, ne? Vy z toho neumím, tak doufám, že možná ale příště to... aspoň na to druhý místo, že by to jako šlo. Určitě jste, Petře, první, kdo tady udělal stojku. Já jsem čekal, že mi řeknete, že to tady děláte každý týden. Ne, je to první stojka v dějinách českých talk show vůbec. Vůbec. A je otázka, jestli v amerických talk show byla někdy. A možná jste to tam viděl, ne? Já si na tohle připravuju 3 roky. No já vím. Tak to víte, to není jako ty vaše dokumenty, no. Že si někam jedete, tam si to natočíte. Ale i když jezdíte do těch nebezpečných oblastí, ale tam jsem koukal, že v té Barmě jste 2 roky žil dokonce. Dva roky, no. Jo. A vás, abyste tam byl s partnerkou vaší, jo? A vy tam přijedete a teď si jako najmete byt a... Je, musím říct, že přišla dokonce moje žena, která neumí ani vůbec česky. To je láska, jsem. Co? Je tady, v první řadě. Hello. Yeah. Yeah. Jediná... Yeah.
Ta jediná by mohla být nakonec se mnou spokojená. Ale a dva roky tam, no dobře, a teďko, jako když jste první den v Barmě. Jak to funguje? Tak ráno se probudíte a jdete zjišťovat, jako, kde jsou obchody. Ze začátku ráno se zbudíš a máš prostě krizi paniku a říkáš si, co tady děláme, jak z tohle můžeme udělat film. Ale začalo to takhle, že jsme byli pozvaní do Burmy na první festival lidských práv, filmových lidských práv roku 2012. Takže tam jsem představil ten film, co jsme udělali o té egyptské revoluci. Aha. A potom jsem tam taky vyučoval den. A pak nás pozvali tam vyučovat 4 měsíce. A prostě jsme byli tím tak nadšený, že jsme říkali, musíme se vrátit. Musíme se vrátit. Takže už jsme měli spoustu kontaktů a věděli jsme, jak tam pracovat. Ale vy jste to věnovali, ten storybook, vy tomu říkáte, že to je věnovaný barmským básním, to tam má zvláštní význam, ty básně. Jo, má, jo. Je to tak, prostě taková zem. Moje žena dělala výzkum a než odjela si přečetla, že Burmě je spoustu básníků, že všichni jsou básníci. Ano. A že když se zeptáš každýkoliv, že ti může básní říct. Tak například, kdybyste mě se zeptali, Petře, řekněte básní, co by se já vám řekl třeba? No. Možná akorát Petře, nepřepepři toho vepře. Ale z toho byste nenatočil film, že jo? No. A například, vy byste uměl básník, by jsem vám řekl, znáte nějakou básní? Ne, já jsem citlivý, abych se rozplakal při tom. Ale v Barmě je to jiný. Ale v Barmě to splňuje něco jiného. Úplně taky. Něco jiného, že to opravdu část kultury. Je to část pro ně je to nejdůležitější část umění. Nejpopulárnější, největší umění. A oni vlastně i v té diktatuře do toho svěřují nějak tu svoji reflexi, že jo, a tak dále. A nejen to, že ty básníci byli vždycky taky disidenty a politický aktivisty. Začalo to i proti anglickým kolonialismu. Ano, ano. A tam je ten slavný disident, co viděl ten měsíc v té louži v té celé nemoc, že jo? Právě to, jo. To s tím souvisí? Jo, je to souvisí. Je to těžké udělat film o básních. Tak jak z toho zpracovat děj. A měli jsme štěstí, že nás někdo představil, pracovali jsme pro ten festival a cestovali jsme ukazovat filmy v jejím cestovacím festivalu. A tam žil ten nejslavnější básník. No, tak mi řekla, musíte ho potkat. A on napsal slavnou básení, co všichni znají, že je to, že jeho ve věznici neviděl měsíc. Ano, no, to je slavný. Tak vzal tu sklenici a takhle ji vylil. Aspoň by se v té vodě viděl reflexy toho měsíce. A bylo to tak, že když jsem ho poprvé potkal, byl to zážitek, že jakože do někoho, neřeknu zamiluješ, ale že vidíš prostě takového někoho tak důstojného a tak osvíceného, že si řekneš, musím o vás udělat film. A taky to bylo, no. No a vy jste tam byli v bezpečí, paní? Byli jsme tam bezpečí. Když jsi v diktatuře, tak je to, víš, co je možné a co není možné. A je to velice evidentní. To je taky, proč jsme si vybrali ty básně. Mm-hmm. Například, kdybychom chtěli snímat třeba politické protesty, tak to by bylo nemožné. Nás vyhodili hned. No. Ale já jsem viděl, tam jsou... Ale musím říct, tohle máte dokonce na to zásluhu, že ten film vůbec existuje. Nevím, jestli to víte. Ne. A proč? Přijeli jsme do Burmy a musí se tam vždycky zaregistrovat jako cizinec. Tak zavolám na českou ambasádu a tam mi pošlu e-mail. A potom jsme na nějaký funkci a potkám tam chargé d'affaires, který ke mně přijde a řekne, vy jste Petrolom, já vás znám. A jsem říkal, vy jste viděli mé filmy snad? Říká, ne, já jsem vás viděl na Jan Krause. Tady jsem viděl, že tady byli studenti český v Barmě a taky točili, tam mají to na YouTube. Ono je to strašně zajímavé, protože pro nás je to úplně jaksi vzdálený svět. Mm-hmm. Ale všichni jezdí hned vedle do Thajska, že jo? Mm-hmm, často, jo. Ale o tomhle vlastně nevíme nic, nebo máme málo představu. Ale přitom tam jsem viděl na té práci těch studentů, jak vypadá potlačení demonstrací, to je jako... Jako barmani, teď už věci se zlepšou, takže když jsi barman, tak takové věci můžeš... Barman se nedá v Česku říkat, protože to vypadá, že děláš drinky. Když jsi barman, tak všichni... Ne, ale pardon, Ne, teď se to zlepšilo trošku? Posledních pár let se to zlepšilo tak, že například, když jsi z barmy. že takové věci snímat můžeš. Ale stále je stále spoustu lidí se zavírají. Například je tam právo, že musíš mít povolení, aby si mohl konat protesty. A ty často nedají. Takže když jdeš protest, tak tě zavřou.
A taky, když napíšeš báseň, tak tě taky můžou zavřít. Když ji zveřejním někde nebo... Ne, ale záleží, co napíšeš. Byl teď jeden případ, který je taky humorní, ale taky trošku vážný, ten se do filmu nedostal. Ale v loni byl jeden, si dělal, asi jako ví, že se mu moc líbil humor. A napsal teda humoristickou báseň, která byla trošku jako nestydatá. A báseň šla takhle, že básník řekl, že si otetoval jako obličej prezidenta na svém jako přirození. A potom žena už nechtěla se s ním milovat. No a to je hezký. To bylo hezký. A za to dostal... To by šlo udělat i tady. A za to dostal... A za to dostal pár měsíců do vězení. A tady je možný, že by taky člověka zkusili honit. My si tady trošku barmamizujeme jako tak. Nebo máme tu inklinaci. Po celém světě. A to je taky proč myslím, že ten náš film je důležitý, protože ukazuje, jak je křehká svoboda slova. No strašně křehká. A druhá pravda je, že na humoru se to většinou projeví hned. Projeví se to hned, no. Jo. My teda máme výhodu, že náš prezident jako je pořád vtipný. To slyším, no. Slyším, že on má trošku problémy tady s tou rovnováhou. No, ale my se tady celý dny řežeme smíchy. Jo, takže my nemáme potřebu nějaký další humor dělat už. Máme dost zatím. No. Ale kdyby byl někdo smutnější, tak nevím, co si tu počne. Víte, ještě jednu věc, jsem si uvědomil, mluvím o tom být doma, že proč se tady cítím u vás jako doma, je to tak, že my jsme příbuzní možná dokonce. My dva. Je možná. Můj pradědeček na babiččině straně se jmenoval Jan Kraus. A ví nic na tohle, jo? Já o tom přemýšlím. Pradědeček na prababiččině straně. Jo. Jak dopad? To je druhá otázka, to je na příště. Jo, to si budeme dávat postupně. Pokračování. A on se jmenoval Jan Kraus. Prej Jan Kraus. No, potom jsem si říkal, třeba to není pravda, jak jsem to verifikoval s tátou. A prej je to pravda. Prosím, a musím říct, že táta má taky dneska svátek, třeba byste mu chtěl popřát. Já bych mu rád popřál, protože posledně jsme tady probírali, jaký vám dal instrukce, než jste sem šel. Jo, no. A co vám to říkal, že jsem drzej, nebo co? Jo, byl, ale tentokrát to byla teta, musím říct. Já jsem jí volal a chtěl jsem, aby jí pozval taky. Máme tady dokonce jedno extra místo pro ní a jsem volal tetě a říká, ne, já nepůjdu, já ho nemám ráda. Krause? A já si říkám, to je mi divný, on je na mě vždycky tak milý, a ona řekne, ne, já bych se mu nakopala. A já si říkám... Dejte na mě kameru, to bude pro tetu. A ona říká, že on si koleduje, jak to bylo, on si koleduje, abych vás roznesl na kopita. Řekněte tetičce, že je popletá a že vám to tady pokazila, že už se sem těžko dostanete. Petro! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.